A zhruba po 8 hodině raní se dne 19.6.2010 konal na brněnské dráze Brně Bosonohy další závod seriálu X-Ray Challenge, moravská odnož. Samozřejmě vidíme ranní trénink pilotů, trénují všichni dohromady modely Touring Car, GT a samozřejmě po případě Formule. Nyní se chystá časomíra, která bude v této boudičce a potom bude celý závod řízený. Sami vidíte, že dráha je poměrně dost rychlá, s dlouhou cílovou rovinkou. A přesně na této dráze se pojede samozřejmě celý ten závod. Tribuna je samozřejmě krytá, včetně dep. Osazenstvo je tady samozřejmě bezezněn na známé tváře. Nechybí ani Olda Groch, který jde trénovat. A pokud se podíváme, tak depa jsou také krytá s přívolem 220, takže naprosto bez problémů zázemí. A kolem 8 hodin raní přijíždí postupně další piloti, aby si vybalili depa a účastnili se dnešního závodu.